všichni lidé mají v životě příbuzné. Když člověk přijde do bytu, tak jako, co budu dělat, číst se taky pořád nedá, tak je člověk usmutný. Možná právě proto měla paní Eva dobrý nápad, jak to změnit. Já jsem třeba inzerát na kolegyně, na přátel, na rodinu. A inzerát zafungoval. Jsme si prostě na rovinu řekli, že se prostě cítíme osamocené. On mohl mít babičku a jako finančně to prostě pro nás bylo výhodnější. Jasně. Má ráda mého syna. Mám strašně rád. Hrozně jsem se na ní těšila a zpočátku to bylo úplně super. Abyste mi lezla do šuplíku a srovnávala mi tam věci na vojáčky pomalu, to už mi přijde trošku přehnaný, nemyslíte? Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Hezký dobrý večer, přátelé. Tak jsou tu další nebezpečné vztahy a já doufám, že ty dnešní nebezpečné vztahy budou nakonec bezpečné. Tak. Evičko, dobrý doufám. Večer. Dobrý večer. My půjdeme zase po jedné osudové lince, po jedné životní etapě rodiny a já jsem to říkal na začátku, ku podivu, i když je kolem nás spousty lidí, přátel, kolegů v práci, sousedé a podobně, tak přesto všechno si troufám říct, i podle toho, co jsme zjistili, že je spousta lidí, kteří opravdu nemají své příbuzné, anebo mají své příbuzné, ale přitom jsou úplně sami. A proto jste tady dneska vy, protože vlastně váš dopis, který přišel, tak nás přesvědčil o tom, že i když má kolem sebe člověk děti, vnoučata, tak vlastně pokud nedochází ke styku, ke kontaktům, tak je vlastně sám. No, je to takový smutný, ale život takový je. Řekněte mi, když vlastně žena žije ještě po boku svého muže a váš muž už bohužel zemřel, což je mi líto, tak když zůstanou děti, tak přece jen se říká, že automaticky přebírají takový ten pocit zodpovědnosti za svoje rodiče a starají se o ně a svým způsobem jsou jim na blízku. Neříkám, že se s nimi mohou vídat v mnoha ohledech každý den, ale třeba i jednou za měsíc. Nebo zatelefonovat, nebo prostě projevit nějaký zájem, by bylo na místě. A teď se ptám, vaše děti? No, tak oni už si žijou, mají pocit, že žijou svůj život a na tu maminku jednou za týden se ozvou, ale to je málo, že jo? Člověk by potřeboval víc, protože vnoučat je se vám stejská a není to ono, není to ono. A člověk je doma prostě sám. No. Když vezmu rovinu kamarádek, určitě jste měla v životě spousty kamarádek, přátel jako takových. Je to tak, že opravdu i s tím pozdním věkem se někteří vytrácejí, protože no, jsou neduhy, nemoci, to určitě, zemřou, to určitě. Třeba. A taky mají, už mají ty svoje vnoučata, tak zase mají spoustu starostí okolo, tak na to vínečko nebo na kávičku jednou za měsíc a to jsme rádi, že vůbec se sejdem, že jo, že se nám to povede, ale jinak jako člověk je sám doma, no. No a teď se dostávám vlastně k tomu, co je gro toho našeho příběhu. Když člověk je doma, dívá se na televizi, čte si knížku, taky se sem tam nudí. Lustí křižovky. Tak vlastně přemýšlí o té své samotě a dojde do fáze, tak jako jste došla vy, že to chcete změnit, že prostě nějakým způsobem chcete být ještě užitečná, obklopená lidmi a protože máte domeček, což jsem neřekl, vy máte svůj domeček, no, tak to se stíhá přitom, když člověk nechodí už pak do práce, tak to už je tu zahrádku, všechno prostě stíháte. Ale potom je prázdnota, když člověk přijde do bytu, do toho domečku dovnitř, tak jako, co budu dělat, číst se taky pořád nedá, dívat se na televizi, taky pořád dělat, nedá. Taky nedá, tak je člověku smutno, tak takový od toho někoho, kým si popovídat, komu vyhubovat, nebo komu něco poručit, komu uvařit. Ono už jenom to vaření, vařit si do kastrolku jenom jedno jídlo, to se nedá. To se uvaří na 3 dny a už se to pak nedá jíst. Tak, musím říct, že když jsem byl sám, to s váma souhlasím, člověk si uvaří jednou, dvakrát, pak zjistí, že ho to nebaví a že mu to hlavně nechutná, když je sám. Určitě. Že to je takový, když vaříte v tom větším, tak je to přece jenom lepší a hlavně ten pocit, že vedle vás někdo jí, funí, mlaská a podobně, tak je to prostě příjemné. No určitě. No a vy jste přišla na geniální nápad. Upřímně řečeno, řekl jsem geniální, nevím, jestli je úplně geniální. Nevím, jestli je to návod na samotu, ale vy jste si podala inzerát. No právě. Protože to umíte s počítačem a to je neuvěřitelné.
Vy to umíte s počítačem, vy to umíte se sociálníma sítěma, vy jste si prostě podala inzerát a světe div se, inzerát zafungoval. Je to tak? Je právě, ale já jsem nechtěla inzerát na mužskýho, ale na kolegyně, na přátelé, na rodinu. Tak. Já vím, že se budete bránit, aby to nevypadalo tak, že jste si chtěla najít mužskýho. Ne, chlapa vy jste nechtěla. Už ani ne. Rodinu, ale kolem sebe někoho. Je prázdno v tom bytě. Jasně. A tak se vám ozvali. A tak se vám ozvali. A jsou to zvláštní lidské osudy, když to tak vezmu. A začal bych třeba u Hanky, u té nejmladší. Tak řekněte mi, jak to vlastně fungovalo, když se Hanka ozvala? O čem jste si vlastně, jak jste se dohodli, že se spolu vlastně setkáte, no, uvidíte? No, bylo to hrozně fajn, protože řekla, že má chlapečka. Já říkám, no tak to bude to skort, oživne ten baráček, když tam bude dítě. Tak jako bylo to hrozně fajn, hrozně jsem se na ní těšila. A zpočátku to bylo úplně super. Protože samozřejmě generační rozdíly tady budou vždycky, ale jako já jsem ji brala jako dceru a bylo to hrozně fajn. Jako. A malýho vlastně jako vnuka. A malýho jako vnoučka a ten baráček ožil, to je jasný. Rámus dětský byl fajn. Až potom samozřejmě ono, když se žije s někým díl, tak máme každý svý návyky, tak už potom mě vadí to, jí vadí tamto, že jo, tak přece jenom... A víc, ona je mladá, protože má 27 roku. To je generační rozdíl, že jo, tak každý máme svý zvyky, návyky, že jo. A teď mi řekněte, když se chtěla třeba bavit. A vy jste měla najednou hlídat jenom malýho, když chtěla jít třeba ven na diskotéku za kamarádka. To vám nevadilo? To mě nevadilo. Když to nebylo denně, tak jako vůbec žádný problém, protože proč ne? To dítě už je zase, už to není úplně miminko, aby člověk měl strach, tuším, že se mu něco stane, tak to si to dítě, to už je hrozně fajn, s tím se dá už i pokecat s takovým chlapečkem, že jo? Jasně. Takže to bylo docela fajn, ten chlapeček byl úžasný a jsem se na něj těšila, bylo to opravdu fajn. Jasně. Co bylo největším rozkolem vlastně problému teda v tomto případě, když to vezmete ze svého úhlu pohledu? No, když potom začala chodit častěji a mě bylo toho chlapečka líto, že teda ta máma je pořád někde. A kdy přijde maminka domů a teď těmu vysvětlujte, kdy, já nevím, tak asi, víš co, ještě než půjdeš spínka, tak maminka se vrátí. Jenomže maminka přišla v 11, ve 12, že jo, tak jsem chlapečka uložila, žádný problém. Ale to mě bylo toho chlapečka líto, že ten nemá tu mámu tak častěji, jak bych chtěl. Takže ono to bylo nejdřív jednou týdně, soboty nebo pátky nebo tak, ale pak už to bylo i třikrát do týdne a to už bylo horší. To už zase jsem, já jako to brala kvůli tomu klukovi, ne kvůli mě. A bouchla jste někdy? No, já myslím, že ani tak moc ne, ale jako vynadala jsem mi kvůli tomu klukovi, říkám, protože se mu stejská, ty jsi většině v čudu. Nejde o to, že uvařím mu, uložím mu, popovídáme si, přečtem pohádky, to je všechno hrozně fajn, ale on se ptá po mámě, a co já mu pořád říkám. To je pravda. A navíc ono to potom vypadá, že Hanka vás trošku využila, že vlastně tím inzerátem se dostala do vaší blízkosti jenom proto, aby z vás udělala chůvu. Svobodu trošku, tak, že jo, přece jenom mladá žába, když je jí 27 a klukový 5, tak už jako jí to škrtí, to taky chce bavit. To člověk, já to chápu, že se chce bavit, ale musí mít taky trošku zodpovědnosti a to tam chybí, no. Tak, a Hanka je tady. My jsme Hanku pozvali. No, bude zajímavý. Uvidíme ten její pohled zase, jak to brala ona. A zajímá mě samozřejmě i, co jí vedlo k tomu, že vůbec na takový inzerát odepsala. Musím říct, že vám přišla strašná spousta odpovědí a vybrat si z nich asi nebylo úplně snadný. Člověk možná bere intuitivně nějakým způsobem, oddělil muže. Ano. A nechá si ženy. Žena má pocit, potřebu se o někoho starat. Ano, to je pravda. A když tam přišlo, oni by se asi jenom o samotnou tak nějak nemusela starat, že jo, dospělá ženská. A když přivedla toho chlapečka, tak to bylo hrozně fajn, protože člověk měl zase jakoby pro koho žít. Moje jsou daleko, pozvou se málo když, jo. Tak to dítě doma je hrozně fajn. Jasně. Dobře, pojďme si Hanku pozvat. Hani. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte. Haničko, já to vezmu napřed trošku z jiného konce. Hanka, která má 5letýho syna, kde je táta? Táta se odstěhoval mimo republiku. Aha, a zůstala jste sama. Platí aspoň alimenty? Platí, ale ne pravidelně. Aha.
Proto jsme se sestěhovali jakože takhle dohromady. Teď mi řekněte právě, to je ten pocit teďka, který mě zajímá nejvíc, když najednou prostě otevřete internet a tam vidíte inzerát, že paní do svého domečku hledá spolubydlící za účelem vytvoření rodiny. To je vlastně takový, je to ohromná výzva a je to na první pohled hrozně hezký, ale já to vezmu ještě z druhého úhlu pohledu. Evičko, já to vezmu i na vás. To je trošku o strachu, protože přece vy nevíte, kdo se vám ozve. No to je... Můžete prolustrovat toho člověka zleva zprava, ale stejně nemusíte zjistit pravdu. Na druhé straně vy zase nevíte, ke komu se vlastně stěhujete. No, to sice nevím, ale Eva tam dala i fotku. Mm-hmm. A vypadala jako taková prostě strašně milá paní, jo. Takže... Víte, kolik lidí působí na fotce milá? Já vím, ale... Tím jako nechci říct, že Evička není, ale... Jasně, ale ten inzerát prostě mě, jako z jedné stránky mi prostě přišlo strašně líto, protože ona tam i psala, jako, že je hodně jako osamocená a to. A já jsem to, mě to prostě zrovna v tu chvíli přišlo strašně vhod, protože my jsme se synem prostě bydleli sami, bez otce a teď je, jak on prostě neplatí pravidelně a já mám jakoby i problém si najít práci. Vlastně i kvůli malýmu a tak, že jo, takže prostě on mohl mít babičku, kterou neměl a jako finančně to prostě pro nás bylo výhodnější. Jasně, že to bylo prostě levnější, takhle to řekněme na rovinu. Bavme se o tom na rovinu. To jaký to bylo, když jste se teda dohodli, rozhodli a nastěhovali? Zkuste mi to popsat ze svého pohledu ty začátky, protože jednak váš syn si musel zvykat na babičku. On ji vzal právě, že jako hned, že oni si strašně sedli. Jako on byl úžasný. No. Ve věku úžasný. On jak nikdy prostě neměl babičku, tak prostě hned babi, hned tohle z toho, jo. Prostě úžasný vztah spolu mají. Mm-hmm. A vy? No, jako rozumíme si, jako máme si jako co říct, ale mě prostě na ní štve to, že ona mi prostě do všeho strašně šťourá. Ona všechno by, ve všem by chtěla mít pořádek, strašná perfekcionistka to je. A mě to fakt dohání kolikrát až k šílenství. Jako už si na to chápu, jo, protože on je malý, tak ať prostě jako, když to přiznávám, nezvládám to občas já, tak prostě je tady ona, že jo. Takže ona ho jakoby může naučit nějakému tomu pořádku, ale je... Přehání to, prosím, připadá, že to vyloženě někdy přehání. No je pravda, že jako někdy říkám, proč to neudělala takhle, nebo a ještě takhle, že jo. Malej je úžasný, ale přece jenom... Dobře, ale abyste mi lezla do šuplíku a srovnávala mi tam věci na vojáčky pomalu, to už mi přijde trošku přehnaný, nemyslíte? No a to je asi takový nějaký... No. To se omlouvám, to asi bych neměla, to já vím. To byste asi, no. Co by tomu řekli vaše děti, kdybyste jim takhle lezla do věcí? No. Asi by se jim to nelíbilo, si myslím. Já vím, že je strašně těžký skloubit dobrý úmysl s takovým tím, co už se nehodí. Člověk chce ty lidi, kteří přijdou, zahrnout pozorností a láskou. Přesto všechno. Měla jste někdy pocit, že se zbalíte a zase půjdete? Tak jako napadlo mě to, ale prostě situace mi to v podstatě nedovoluje, no. Je fakt, že tohle je pro mě jednodušší. Já ty holky mám jako ráda, ale... No, bylo by to škoda, mě by se po tom klukovi stejskal. No, a jemu po vás hlavně. No. On je takový, ve věku, kdy už se s ním dá opravdu povídat, je úžasný, jako to, jako ten věk je krásný. On si hlavně na Evu strašně zvykl, takže jako... A vaše diskotéky a podobně, co bude s ním? To je takovej... Co? Takovej mu útěk před tou realitou, no, že prostě... Ona mě dohání k šílenství. Já chápu, že je mladá, že to, ale... A já si jako, já třeba nechodím jenom furt pařit, já si snažím jako hledat si tu práci. Protože furt mi to nevychází, no, tak je to takový, je to těžký, no. Ale hlavně on jako neplatí pravidelně a v tom klubu jste minimálně 3x týdně. No říkám, tak jako nehledám... Co? Tak, teď jste se do toho trošku jakože zasukovala. Jo, jako no. Jo, já třeba jsem furt pryč, jo, ale... Já si hledám i tu práci a to, jako přiznávám, jsem takový trošku pařmén, dobře. No tak ale je to řekněte ale... normálně a nevymlouvejte se, nebo jo, vám ale teďka já říkám, řeknu... je to prostě útěk před tou realitou pro mě, no. To, a je to tak, že prostě když jste tam s těma svýma kámoškama nebo kámošema a tak dál, tak je to i takový jako ventil odpočinku a hledáte i novýho tatínka? Ne, tatínka přímo ne. A tak jako partnera do života, který by jste mladá, by bylo potřeba, jako mladá jste, takže jako bylo by to fajn.
Takže vám blbý si ho přivez domů a proto prostě nepřijdete kolik. No tak jako přivez si ho mezi jako ženský to jako... No to je téma, ke kterému my se ještě dostaneme za chviličku. Jak to vlastně u vás doma teďka funguje? Je pro vás domov Evy domov? Je to doma? Je a není. Tak v čem je? Vlastním způsobem jako to rodinný zázemí tam je skrz Evu, no. Uh-huh. A v čem není? Že tam takovej, jak to říct, prostě každá má svoje, no. Furt se tam řeší nějaký problémy a není tam úplně ten klid, jak bych chtěla. Jaký klid byste chtěla, když tam většině nejste? Protože třeba přijdu domů. Myslíte o té půlnoci? Ty jsi neudělala tohle z toho a tamhle z toho, proč nemáš to tak a tak, jo? A to je prostě... Místo toho, aby prostě, já nevím, přišla bych domů, přivítala se synem a tak, tak prostě hned mezi dveřma dostanu... O půlnoci. Hanko, pojem o čase trošku. Kdy vy přijdete domů tak, abyste šla uložit syna? Dvakrát týdně? Dvakrát týdně. To je různý. Dvakrát týdně. To je neděle a někdy je to pondělí. Protože ji nechci poslouchat, že jo? Ale necháváte tam svého syna? Protože vím, že s ní se má dobře. No ale on se mu stejská, on se po mamince ptá, a co já mu mám každý den říkat? Jeden den mu řeknu, tohle to jde, ale druhý den už to samý nejde. No, tak on se mu stejská po mamince. Já mu dám, co můžu, protože ho mám hrozně ráda, jo? Ale... Musím se dotknout ještě jedné věci, která je důležitá, a to jsou vaši rodiče, protože vy rodiče máte, ale moc se nevídáte. Proč? Protože se nestotužňují s vaším stylem života? Tak nějak to taky, no, ale prostě táta je alkoholik a já prostě nechci, aby to malej viděl. A on je, když se prostě napije, tak on je strašně zlej. A máma ho nechává, takže to je pak jako, já tam nemám to zastání, který bych chtěla. Jako já mám mámu ráda, ale prostě já tam nechci chodit kvůli němu. Mm-hmm. Takže... Chápu, tam se, jak to je. Věci. Evičko, pojďme dál k vašemu inzerátu. Že se mi to zdálo málo, že nás tam je, takže se přihlásila ještě jedna kolegyně a ta už má toho chlapečka trošku většího. No, dospělýho. Vlastně. Tak to už není jako ohlídání. No, to je, to jako je spíš ne. Jako, tak. Že je nás tam víc a je nám tam poměrně dobře. Až na nějaký ty třenice tam samozřejmě taky jsou, tak, je to generační. No a mě by zajímalo Vlasta. Vlasta už je přece jenom generačně samozřejmě někde jinde. Trošku blíž, no. Je blíž vám a zase vzdálenější vám. Ona by vám mohla být za chvíli skoro maminkou, by se dalo říct. A do toho Daniel, který bude mít 20 za chvíli. Tak jak to funguje v tomto případě, kdy přijde vlastně žena, která je na prahu 50-ky, s tím, že jí nevyšel život a vede sebou syna dospělá. Tak tam to je takový trošku klidnější. Taky jsou tam samozřejmě třenice, protože já jsem zřejmě moc na pořádek. On tam nechá takhle boty hozeny a já už jdu a uklízím je, což se mami se nelíbí. Já se jí nedivím, že jo, ale já si nemůžu pomoct. Já jsem někdy taková, já to vím, že jsem taková protivná tím, že furt uklízím. A když někde něco položí, tak už říkám, prosím tě, jak to, že to tam dáváš, to tam nemá co dělat. To jako bohužel to je taková možná chyba z povolání, jako jo. Jasně. Jako, a tak stává se to, děje to, se to, takže tady... Ale jinak jako jsou... myslím si, že ne, nedohadujeme se. A hlavně s klukem, ne? Kluk je taky takový fajn. Takže se dá říct, že jste ráda, že tam Vlastu no, máte. No určitě, nás tam jsme... Chceme být jakoby rodina, je nás tam víc, je tam rušno, je no, tam jako a živo. Je vás a generace. A je tam tak jako živo, není tam smutno. Je to zvláštní, dobře. Vlasta je tady, tak si Vlastu pozveme. My jsme vám nachystali takových pár momentů překvapení a dámy jsme poprosili, aby vám to neřekli, tak Vlastě, prosím. A vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer, tak pojďte. Posedme se. Ahoj, Evi, ahoj, Hani. Tři ženy, dva kluci. Do toho každá z vás má svým způsobem vlastní rodinu a vy taky. A přesto všechno jste se rozhodli, že vytvoříte rodinu novou. Jde to, Vlasto?
Samozřejmě jde to. Každý máme své, že jo, plusy a mínusy. Evičky si vážím, protože prostě dokázala překonat smutek a ztrátu milovaného manžela, se kterým vlastně byla celý život a vlastně dobojovali to až spolu do konce. Jo. A že se dokáže prostě postarat o celý ten baráček sama. Teď samozřejmě se jí snažíme pomáhat, ale... Vážně? Určitě, jo, určitě. Tak to je dobře. Takže nahradili vaše děti? Myslím si, že jo. Ne tak úplně samozřejmě citově ne tolik, ale jako jsou jako moje rodina, jako a děti jsou oba, kluci jsou fáni. A myslím si takovýho, říkám, kdyby nebyly ty boty tamhle, co tam nemají co dělat, tak bych ho nich pořádek. Vy mě fascinujete tím pořádek. No, asi tím jim jdu asi na nervy trošku, že takzvaně jako... Nemůžu zvírat jako nehezký, ale asi je komanduju, že jsou nepořádné. A ono to třeba tak není úplně, ale to je asi moje vidina taková. No, že je to takový podvědomí. Jste takhle vedla svoje děti, že? No, takže jako... Tak že... proto k vám asi nechtějí jezdit. To si dělám teďka legraci. Myslím si, že dneska už by mě řekli i něco jiného, že jo? Protože už nejsou malí, no. Hmm. Zase na druhé straně, tam, kde je spousta lidí, kteří jsou v jádru cizí a nemají k sobě žádné vazby, tak taková ta určitá harmonie a pravidla prostě musí existovat. Zvykla jste si u Evy doma? Zvykla. Ona mě připomíná moji maminku, která byla také extrémně taky jako na pořádek. A má ráda mého syna, Danielka. Já mu říkám Danielek, protože prostě pro mě to bude... Půjde malý Danielek, no i když je to velký. Je to jedinej vlastně teď už muž v mým životě, protože bohužel s bývalým manželem nám to nedopadlo. Mm-hmm. Byla to první láska. Měli jsme baráček na hypotéku. Všechno nám klapalo. Až to doklapalo. Je škoda, to mi je líto. Ale... Byla jste statečná, vzala jste život do svých rukou, staráte se o Daniela, využila jste výzvy na internetu. Eva si vás vybrala, slovo dalo slovo a jste u ní. Co na to Daniel? Protože mě by zajímalo, co v takovém případě dělá vlastně syn, který je, tenkrát byl už skoro dospělej, dneska už je dospělej. Ono to bylo hlavně v době, kdy vlastně ta puberta, že jo, která působí na každého, že jo, takže on naštěstí se přiklonil na moji stranu, protože u nás rodině byla převaha jako žen, protože vlastně můj tatínek jako brzy zemřel. Mm-hmm. A jak říkám, prostě takže on tíhnul k mojí mamince a ke mně. A tatínka měl taky rád, jako, ale prostě v té pubertě se to tak zlomilo, že prostě teda díky bohu, že šel se mnou, pronajala jsem si byt. No a když jsem prostě četla ten inzerát Evy, tak samozřejmě, že jsem na ní odpověděla, měla jsem nějaké otázky, protože samozřejmě jsem také věděla o Hanse. A tak jsem si vzpomněla i na svoji minulost, že vlastně v 25 jsem čekala Daniela. Ona teda je 27, má 5letýho chlapečka. Tak jsem si říkala, že bychom si mohli prostě všichni vzájemně pomoci. Což je super. To je taková ta správná úvaha, dobrá varianta pro ten život, jaký je. Jak vyberete Vlastu? Vlasta mi připadá, jako ona je v pohodě ženská. Spíš taková jako něco mezi mojí maminkou a sestrou. Já nevím přesně, jak ji mám brát. Řešící typ. No ano, ona řeší. S tím svým bývalým partnerem jakoby pořád tak nějak jako bojuje, dá se říct. A to takový trošku nevyřešený, ale... Jakože ho máte pořád ráda? Byla to první láska, no. A tam. On se zamiloval do mladší. Do mladší ženy. A pořád ji miluje? Někdy jo, nikdy ne. Protože samozřejmě jemu taky odešli rodiče oba dva. Jako
Takže prostě mu chybí mi jako ta rodina, protože má bezdětnou, velmi mladou, jemu je 50, mě je 45, že? A jí je tuším 20, přes kolem 20 let. No. Takže tam to je o něčem jiném. Jasně, popřejmě mu hodně štěstí. Tam to tak bohužel v životě je, že opravdu. Jakoby druhá míza, no. Vymění jednu. Lepší, prostě starší model za mladší, no. To tak jsem. No. Ještě, že vy jste to nezažila. No, zaklač mámu ne. Tak, že na vás byl váš muž hodnej a že to... Taky že to se to stává funguje. Jako... Ale tak stává se to v mnoha párech. Je to, to tak prostě příjemný. Je. Hmm. No. Neodpustím si to, babinec. Babinec v jednom domě, to z vás musí mít sousedí radost teďka. Tři ženy v chalupě. No. Ještě, že jsou vám ti dva malí kluci, teda malí. Ty tomu dávají trošku šťávu, trošku žít tomu. Jo, trošku to tak jako vyrovnávají. Ještě by to chtěl aspoň psa, kluka. By to bylo 3-3. Se říká, protočila oči, nechcete psa, protože byste se bála, že se o něho zase budete muset starat, jo? Protože váš syn pejska chce. Chce, no, on má vůbec jako takhle ty zvířata, má strašně rád, on jednu dobu chtěl kočku, pak chtěl křečka, pak u kamaráda viděl psa, tak chce psa, jemu se to mění jako něco. Tak je dítě, je malej. No, no komu se to v životě nemění, je Daniel. Daniel, jak je to vůbec s dětma? Evi, protože děti babičku berou ne jako kamarádku, ale berou ji fakt jako babičku a je jim jedno, jestli je vlastní nebo není vlastní, ale když je na ně milá, hodná, tak vlastně se jí svěřují a no, začnou jí říkat babi, což je případ třeba vašeho syna Hanko. Je to fajn, jako. Je to příjemný, když se člověka to hřeje u srdíčka, když si to uvědomí, že to dítě není vaše, ale přesto si k vám najde tu cestu, je to strašně příjemný. A já ho mám ráda, jako kdyby byl můj, protože opravdu je milej takovej, žádný grázlík, jako opravdu je milej. A na druhé straně je tam Daniel, který je vlastně taky dítě, ale už není dítě, už je dospělej a taky si k vám utvořil vztah. Jo, taky. Je taky hrozně fajn. Víte o tom, že by nechtěla, abyste pro něho byla paní Eva, ale abyste pro něho byla babička? Bylo by to milý. Jste mu to nikdy nenabídla. Proč? Asi, protože je větší? Asi jsem se ostýchala možná, přestože jsem taková rázná babka, která všechny komanduje, tak asi tím, že už jako je to dospělý kluk, příjemný, tak asi jsem se trošku ostýchala asi. Dobře. Tak jestli máte ráda to, překvapení, už jsme vám tady nachystali. No, tak to bude fajn, ať mě to sám třeba řekne tak ráda, jo. To budu šťastná, to jako jo, myslím ale... si, že on bude rád taky. Je tady Daniel. Danieli. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, učíkujte se po sebe. Večer, ahoj. Večer. Tak teď je to fajn. Tři ženy, jeden mladý muž. Já jsem prozradil to, co jste mi říkal, že byste byl strašně rád, kdyby pro vás paní Eva mohla být babička, protože ji máte rád, protože za tu dobu, co tam bydlíte, tak jste si k ní utvořil vztah. No tak určitě jsem se utvořil a hlavně mámu strašně rád, protože i mě pomohla, když jsem něco potřeboval, tak jsem se na ní kdykoliv mohl obrátit. Jinými slovy, nešel jste za mámou, ale šel jste za babičkou, šel jsem za babičkou, když to řeknu takhle. V podstatě. To je trošku alibi, jako. Vy poskytujete lidem alibi. No, asi jo. A je to příjemný. Vědomí. To je dobře. Vlasto, máte syna. Se synem jste odešla a teď se dostanu zpátky k tomu inzerátu, protože když člověk čte takový inzerát a mluví se v něm vlastně o nové rodině, o tom, aby lidi si pomáhali a nebyli sami, je to ohromná výzva a já jsem samozřejmě se ptal na to už Hanky. Na jedné straně výzva, ale na druhé straně musí být přece obava, co to je za člověka, který takový inzerát píše, co ho k tomu vede. A myslím si, že pro vás muselo být zvláštní zjištění, aspoň to tak beru, že vlastně paní Eva není sama. Ona má svoji rodinu a ta rodina na ní prostě nemá čas. Právě proto, no. Jsme se sešli na té skleničce, všichni tři, že
A tam jsme si prostě na rovinu řekli, že se prostě cítíme osamocené, no. A že se nemáme komu vypovídat. Já to mám jenom neustále s manželem po telefonu. Já mám prostě srdeční vztah ke starým věcem. Prostě on bydlí v baráku, kde prostě vyrůstal Daniel. My jsme odešli, tam možná je ta jeho milenka, nebo nevím, jak ji nazvat. Jasně, milenka je, myslím si, dobrý a příhodný. No a já jsem si vzala pár svých starých věcí, že jo, a majetkově ještě nejsme vyrovnaný. Takže vás vlastně ty problémy ještě čekají. To mluvíte teďka o tom gramofonu, který jste si vzala, on by ho chtěl zpátky? On by ho chtěl zpátky, no. Nedávejte. Právě mám schovaného pro Daniela, protože já ho mám po svým tatínkovi. Protože on byl vášnivý jako sběratel a ten gramofon je velmi starý a opravdu těch desek je hodně. Jasně. No, ale mě zajímá ještě ta druhá věc, která se k vašemu příběhu vlastně váže, a to je právě váš syn. Jaký to je vysvětlit klukovi v pubertě, že vlastně se budete stěhovat z domu, kde se narodil, kde zůstává táta, k paní, kterou vlastně vůbec neznáte a nejste s ní vůbec pokrevně spojení. Je to prostě, teď mi to promiňte, Evi, ale je to cizí člověk. Co vám na to tenkrát Daniel řekl? No, abych si to, maminko, jako rozmysli si to, ale já jsem říkala, víš, jako, abys nebyl jenom na mě jako vázaný, aby si byl trošku samostatný, aby si poznal jiné lidi, jiné názory a babičky už nemáš, dědečky už nemáš, táta prostě má teď jiné starosti, že jo. Řekla jsem mu to prostě na rovinu, protože nemá cenu před ním něco skrývat, že jo. Už ta puberta je takový velký zlom právě, že právě v tom bodě, kdyby to přišlo dřív, tak bych si třeba ještě našla partnera, ale... Počkejte, vy už si jako nechcete najít partnera v 45? To už chcete být sama? 45, no, tak... Co? Jako co mi chcete teďka říct 45? Tak ještě mám takový ty ochranitelský prostě jako... Já vám připomenu malou drobnost. Váš syn je dospělý. Už je dospělý, ale já jsem na začátku říkala, že prostě... Jediný dítě, no. No dobře, dobře, ale to jediný dítě si za chvilku prostě řekne, tak já už tady bydlet nebudu a budu za mámou jezdit jenom na návštěvy, osamostatní se a hotovo. Tak pro něj to může být taková, jako takový plus, že prostě uvidí tři různé ženy, tři různé osobnosti, aby prostě se nevybral třeba jako, budoucí ženu rovnou, jako mě. Jako, no. Jo, takhle to myslíte, aby se vyděsil a potom si nenajde ženu, ale psa. To zrovna ne, ale... Vy vlastně věkově, když to vezmu, Hanko, tak vy s Danielem k sobě máte nejblíž. Vlastně on by mohl být váš mladší brácha. No, my spolu máme trošku takový vztah. Fakt? Jako já si myslím, že jo. My jsme si hodně sedli do noty a občas... Nezlob se na mě, občas se mnou chodí pařit. No. Jo, to hodně. Ale ve vší slušnosti samozřejmě, že jo. Jak se pozná slušnost? Jste si naběhla. Zdvořilý. Není takový, on není drzý prostě. A vy jo? No tak občas. Proti němu ano. Občas je, no. Takže vy děláte alibi, když ona si najde nějakýho kluka a stráví s ním večer? No celkem jo. To je ono. Ale netahám si to domů. No to ne, no. Protože to asi není to pravý ořechový. Ano. No jo. A ten mám Danieček je doma hodnej. Ten je doma víc než Hanička vedle. No pozor, taky ne. A já si myslím, že jo. Se občas vyplíží. No jo, ale myslím si, že v podstatě je víc doma. Danieli, já jsem to teďka naťuknul, vy jednou budete dospělej, půjdete zase o dům dál, jak se říkává. Maminka zůstane sebou, protože jestli to... Dobře chápu. Vy se ani jedna z vás nechystáte osamostatnit. Nebo ano? Já jsem chtěla, ale nedaří se mi to. Jste schopna přijít za Evou a říct, Evo, děkuji ti za ten azyl a stěhuju se pryč? Jsem, když budu moct. A to znamená co? No, že na to prostě teďka finančně nemám, že jo? A nebo že nemáte toho partnera, který by se o vás postaral?
taky možnost. Jedno k druhému, ale já myslím, že je zatím dobře u nás. A když se to stane, že některá z nich prostě odejde? Dáte si zase znovu inzerát? Já myslím, že už ne, tak jako, já nevím, to ne, nikdy neříkej nikdy, o to ne, ale zatím je nám takhle dobře, já bych to zatím neřešila, protože si myslím, že je nám zatím dobře. Ten malej je ještě malej, takže než on vyroste úplně nějaký čas. Než vyroste Filip, to je fakt, že no, takže, vám ještě přibude pár let, ale... No, takže jako už potom by asi nebyl důvod a už to, pokud to vydrží ta vazba, že jo, on taky... Když se maminka, když se odstěhujou, tak když se odstěhují, záleží na tom, kam se odstěhují, když se odstěhovali, tak kam, že jo? Pokud se odstěhují kousek, tak můžeme být v kontaktu. Pokud se odstěhují někam daleko, bude to, to bylo horší. No, to je jasný, ale... Dopadla byste jako s vašimi dětmi. No, to by bylo stejný, že jo? Tak. Tak jako já jsem ráda, že je tam mám, jako to jako... Mm-hmm. Že tam je hlavně ten chlapeček a... Evičko, ale chci se zeptat ještě na věc, kolem které tak nějak jako lavíru a chodím, a to je vaše vlastní rodina. Nežádlí najednou vaše děti na to, že v domě, který patří jejich mamince, kde vyrůstali, jsou najednou cizí lidé? Nevyjadřovali se nějak jako... Netroufli si, když sami vědí, že teda moc zájem nemají, tak netroufli si moc jako mě. Říct, no mami, tak si to představuješ, máš tam cizí lidi. Já mám pocit, že, mají, že jsou trošku jakoby rádi, že mají maminku zabezpečenou, pod kontrolou trošku, jako, ne pod kontrolou, ale jako postaráno, že tam nejste sama. Tak, tak. Že, a kdyby se cokoliv stalo, tak... Cokoliv stalo, prostě... že tam někdo je, že oni nemají výčitky svědomí, že jsou daleko a hlavně, že se nevozvou tak často, jak bych třeba já chtěla. Třeba bych chtěla já víc, než oni mají možnost. Třeba je to ode mě sobecký, protože člověk ty děti furt vidí jako děti a chtěl by je mít blízko. No ale tak já si myslím, že jsou na jednu stranu trošku rádi, že jako maminku mají pod kontrolou, že se nemusí bát, že když se něco stane, že se to dovědí včas a že... Nebo že to vaše sekírování mají z krku. Asi. No to si myslím, že jsou asi... Ono je jako dobrý, tím takhle ty děti dál a zrovna tak si rodiče blíž, ale určitá vzdálenost, jako jakmile to moc, tak je to... A jo, možná, že, to, že máš pravdu, že to sekírování mlezlo na nervy. Proč si myslíte, že za váma nejezděj? No. Radši zavolaj, aby se ujistil, že jste v pohodě. To a když přijedou, jak to budete dělat, kdyby přijeli vaše děti se svýma rodinami? Já nemám strach, že by tam přijeli na díl, jako když by přijeli jenom jako na návštěvu, tak by určitě nebyl problém, tak si sedneme, popovídáme, všechno. Ale že by se tam chtěli uhnízdit, to nemám strach. Že by jako najednou neměli kam, jako si myslím si, že ne, oni už jako mají svoje životy a jo, takže, ale jako kdyby přišli jenom na návštěvu, tak si myslím, že, to, že by to nebyl problém. Evičko, v tom vašem domě jsou ještě dva volné pokoje. Tak pro návštěvu, kdyby náhodou přijeli, ale já si myslím, a vás že už ne. Je dost, už nehledáte spolubydlící. Asi by to bylo náročné, já si myslím, člověku zase už není tak málo, aby to všechno zádal. A myslím si, že komandovat víc lidí bych už asi nezvládla. Co to chtěla říct, už byste to neuhlídala, co? No, že bych to asi, ano, má pravdu, už bych to neuhlídala. To už člověk zase nemá takový ty instinkty, aby všechno, aby mu něco neuniklo. Jasně. To už bych asi nezvládla, toho bych se už asi bála. Tam to není problém, jako ty pokoje, no, tak se můžou pronajmout časem, ale zatím je mi, já myslím si, že nám to takhle úplně stačí. Tak. A zeptám se na tu praktickou stránku. Hanka to naznačila, to je takový to, že ekonomicky je to pro vás ujevy výhodnější, to znamená, že asi ty náklady jsou nižší, než když jste bydlela v té své garsonce. No. A jak je to vlastně u vás? Protože člověk, který opouští dům, ve kterým se narodí syn, byť ten dům patří manželovi, tak vím, že chodíte do práce, vím, že Daniel už vlastně taky pracuje. To znamená, že klasicky přispíváte do společné kasy, nebo jak to vlastně funguje? Samozřejmě. Platíme jako za služby, že jo? Za elektriku, za plyn, tam je vodu, stočný. Když potom přijdou do doplatky, internet, tak se nepodělíme. Internet, no. Samozřejmě Wi-Fi. A... Myslím si, že v tomhle se... Tohletom jako není problém mezi námi. Shodneme, jako nehádáme. To je spíš asi ta moje dirigovací povaha, tak to je trošku to, ale myslím si takový ty praktický, že se dokážeme domluvit. Jak se vaří u vás doma? Kdo vaří? Vy vaříte?
No, někdy já, někdy si... Někdy jak... já. A? A... No tak Hanka Daniel není většině doma. Daniel ochutnává. No, nejsem zase tak často, jakože bych nebyla Hanko, doma. Hanko, zase budete lhát. Já nelžu. Lžete. Já jsem vám dělal alibi trošku, že to je třeba 3x do týdne, ale já vím, že to je minimálně 5x. Teď vy chodíte furt do toho stejného baru a ten má zavřeno jenom neděle, pondělí a to jste doma. No, ještě něco? Nejsem tak často pryč. 5 dní v týdnu. Tečka. Ne. A furt se bude hádat. No. Za prvé nelže Eva. Za druhý, myslím si, že nemá důvod lhát Daniel. A za třetí, ten barman, který se vám líbí, ten je tam taky 5 dní v týdnu. No, tak právě proto tam asi chodí každý den. No, to, ale víte, jak to řekne. A když je mladá, tak jako, no, může jít, to nemá za zlý. Třeba ho Evička bude chtít poznat. No. No a kdybych na to jako furt brala, abych tam byla takhle často. Já si myslím, že on vás zve, ne? Občas. A dost. No, to asi taky nejde pořád. Dost. Konec no, výmyslu. No, právě. Konec výmyslu. Tak, prostě je zamilovaná. No. Třeba to vyjde. S ním asi ne. Proč? Tak asi nejsem v jeho životě jediná, že jo? A to říkal kdo? No to víme všichni. Máte přehled. Tak ho někdy můžeš jít domů a A to se uvidí, poznám. Ano. A uvidí se. Holky ho prostě tak nějak zkontrolují, prolustrují. No to právě nechci. Proč? Protože by mu řekli, jaká jste? Protože kdybych ho přivedla domů, tak... Ta ho hnedka zkritizuje, že vypadá tak nebo onak, protože třeba nemá ráda potetovaný kluky a on tetování má, že jo? No, to asi... A nebo se dozví, že máte syna? To on ví. A? Jo. Tak to jste dobrá. A jak to vzal? Jemu je to jedno, nejsem jediná v jeho životě. Aha. A jaký máš názor ty, Daniele? Jaký je barman? Je? Tak já jsem ho párkrát viděl a je pravda, že s ním docela dost aj... komunikuje přes sociální sítě. No. No, vyžvaní na vás všechno. Jste v kontaktu. A co jakože? Jste zamilovaná a bojíte se to říct, protože se bojíte, že Evička vám rozumí. Bojí se babičky, no. Tak, bojí se Evičky, ano, přesně tak. No, nebojte se, já vás nebudu trápit tím, jestli máte nebo nemáte partnera, to je konec konců váš život, ale... Jestli se bojíte, že byste se musela odstěhovat, kdybyste měla partnera, tak nemusíte se bát. To se nebojím. Tak. 3 ženy. 2 mladí muži, 1 malý a 1 trošku větší. 1 rodina. Evo, splnili se vaše sny? Já myslím, že jo. Teď mě to opravdu vyhovuje. Holky jsou hodný, i kluci jsou hodný. Já si nestěžuju. A máte pocit najednou, že nejste sama? No, že nejsem sama. Spíš si jako stěžujou, že je trošku sekíruju, to asi jo. Ale jinak jako já za sebe jsem spokojena. No musím říct, že když jste vlastně mi řekla ten váš plán, jaký byl, tak já jsem se upřímně nad tím tak jako pousmál a říkal jsem si, tak toto, jestli jí vyšlo, tak je to super. Nakonec, když vidím, že jste opravdu taková možná netradiční rodina, tak je to něco, co může být dobrou náplastí na samotu. Já vám popřeju hodně štěstí, určitě. Hodně dobrýho. Děkuji, mějte se krásně. Fakt jsem ráda, že tam holky mám. To je dobře. Tak ho pozdravujte. Mějte se hezky. Pořád taky. Si bude dělat srandu a pořád. Tak, mějte se dobře. Mějte se dobře. To nebyla sranda, když je někdo zamilovaný, tak má nechávat svým citům, co? Průchod. Tak já doufám, že to všechno u Evy doma dopadne dobře a že její vlastní děti nebudou žádlit. A konec konců mít kolem sebe přátele, to je dobrá varianta na to, když se člověk cítí sám. Mějte se hezky.